Já jsem tady už, takže... No já jsem byl první. Já jsem byl první, protože mám dobré tempo. No. A vím, co dělám hlavně. Tak, jo, co? Ty jsi jako zmožená z těch pár kroků, jo? No. Takže, situace je následovná. Ty nespí. Situace je taková, že já jsem vedoucí týmu, já jsem alfa samec. Je to tak? Jo. Tak? No. Takže já jsem alfa samec. Já jdu první, pak jdeš možná ty, jestli trefíš, a ty jdeš třetí. Ty máš úkol. Držíš matku, jistíš zezadu, ten podvodek. A musíš proč mě jako měli jistit, jako já umím protože ty chodit. už máš všechno tak vzadu, že se převažuješ chvilkama až. Stahuje tě to ke dnu všechno. Dobré, Se pojď na tu, jako byla. dobré. Smetu! Pozor a přestup. Teď! Pojď, Pomalu. otevři dveře. Rychle já? Pozor. Za mnou, všichni za mnou. Udělej. Počkejte na mě! Dělej! Počkejte na mě! Dělej! Holky, furt nebíháš. Dělej, tata. Dělej první, co děláš? Co? Kdo ti řekl, že máš první? Tak jsem asi rychlejší. Ne! Bo jsem Ne! mladší. Jsem Ne! mladší.